V neděli 4. února proběhl již 9. ročník autíčkyjády, kterou pořádalo Centrum Jana 23. v tělocvičně Základní školy ležáků v Hlinsku. Malého soutěžního klání se zúčastnilo 29 zapsaných závodníků z RC modely různých kategorií, od těch nejlevnějších až po drahé doma vyrobené modely. Přišlo však mnoho dalších návštěvníků, kteří buď byli doprovodem, nebo se přišli pobavit, a nebo si zajezdit jen tak bez soutěžení v připravených dráhách, aby si vyzkoušeli svoje dovednosti a na chvíli se stali hráči s dětskou duší. Soutěžních disciplín bylo celkem 5. Šikovnost, rychlost, dráha Michal Fest, autodráha a stavebnice Macformers. Každá disciplína byla nějak náročná na soustředěnost, šikovnost, rychlost autíčka a i zručnost a nápaditost při stavění autíčka z magnetické stavebnice. Všechny zúčastněné děti si nakonec odnesly drobné odměny a diplomy, ze kterých měly obrovskou radost. Podle zpětné vazby návštěvníků se autíčkyjáda velmi vydařila. Za tuto zpětnou vazbu jim patří od organizátorů velké poděkování. Celá soutěž vlastně není soutěží, ale setkáním lidí, kteří si rádi hrají a chtějí porovnat svoje autíčkové krasavce s ostatními, trochu se i pochlubit a vidět různé možnosti toho, co je možné i sestavit. Organizátoři by chtěli poděkovat Základní škole ležáků za poskytnutí tělocvičny, ve které to občas vypadalo jako v nějakém demolition derby, protože všichni jezdili a testovali svoje stroje najednou. Naštěstí nedošlo k žádné fatální kolizi a tak všichni odcházeli domů spokojeni se svým modelem a organizátoři věří, že se všichni těší na další ročník, který proběhne začátkem příštího roku nejlépe na stejném místě. Autíčkyjáda je za námi, nyní se přátelé z centra připravují na jarní prázdniny, na dubnový retroden, na výstavu výrobků Evičky Pantůčkové, výstavu obrazů Lidušky Tajzlerové a jarní výstavu dětí z mateřské školy Rubešova, která by měla vydržet i na koncert Základní umělecké školy pro maminky ke dni matek.